Takže čau, já jsem Eddie a vítám vás u dalšího dílu ze série From Zero to Hero a dnes se podíváme na zápas, který věnujeme tak trochu Marku Arnautovičovi. Většinou to věnuju nějakému hráči, že ho dám do názvu a mám ještě jednu posilu v tomhle týmu a nemám ji dneska tady, takže abych ji mohl dát jako do názvu v příštím videu, tak ji tady dneska nebudu ukazovat. My se podíváme na statistiky hráčů. De Gea má díky dvou víkendovým ligám, který jsem jako hrál, už 66 zápasů. To dokazuje, že mimo víkendovku moc nehrajou, jelikož tu víkendovku, to je z těch 66 zápasů, myslím, že 28 a 27, takže nějakých 55, myslím, jestli dobře počítám. Pak tady je, ještě jsem nechtěl, pak tady je Antonio Valencia, 129 zápasů, pěkný, dvě asistence, to je jako nic moc, ale furt hraje solidně, ale plánuju trochu změnu. Střední obránce Van Dijk, 91 zápasů, 4 góly, hlavičky u něj fakt jako dobrý. Davison Sanchez, 134 zápasů, 1 gól. Hele, tak tady zůstanu u jedné věci. Často se mi stává, že kopu roh a Davison Sanchez je na polovině hřiště, místo aby byl ve vápně, když má 187 cm a místo toho je Anderson na přední piči třeba. To prostě nepochopím, ale tak dobrý, je to FIFA. Levý obránce, 134 zápasů, to je stejně, ne? Jo, oba dva mají 134 zápasů, Kolašinac má 1 gól a 3 asistence. Dále tady je Lord Fabinho, 110 zápasů, 7 gólů, 16 asistencí. Jakože není jsou to úplně lepší statistiky, ale mně se s ním hraje dobře. Ježiš, já fordu špatným směrem. Je tady pan Ducouré, já jsem ji neviděl, že se jmenuje takhle složitě. Abdoulaye Doucouré, 78 zápasů, 7 gólů, 17 asistencí. Počkejte, ten má podobné statistiky, ne? Jo, má trochu lepší, ale má o dost zápasů méně, on je fakt takový lepší dopředu i dozadu než Fabinho. Fabinho trochu zase zaostává, tam by chtělo přivést posilu. Pak tady je právě pan Arnautovič, 29 zápasů, 18 gólů, 10 asistencí a je to jenom víkendovka plus jeden zápas v Division Rivals. Fakt jako toho hráče nemůžu nemilovat, ten má ty hlavičky tak neskutečný, z dorážek, spousta hlaviček, z rohů, spousta hlaviček, fakt skvělý hráč, doporučuju. Riyad Mahrez. No, 19 zápasů, 10 gólů, 2 asistence. Těch 10 gólů je tam, protože jsem ho zkusil ve Sport Battles před VL, abych prostě viděl, jak hraje. Tam dal 4 góly, takže a pak ve VL dal, myslím, jenom 3 góly, takže on jakoby... Já jsem s ním dal 2 zápasy ve Sport Battles a jinak by neměl také dobré statistiky. Jinak to s nikým nedělám, ale chtěl jsem ho zkusit a jako podle mě za tu cenu nestojí. Já ho asi prodám a nechám si jeho basic verzi, kterou už mám hodně zápasů na něm a koupím někoho jiného. Každopádně já to pravý křídlo nemůžu najít ideální, nemůžu. Aubameyang. Ten je jako docela solidní, 61 zápasů, 37 gólů, 19 asistencí. Když na to koukám, tak to je něco málo pod bod na zápas, což je pěkný. A Filipe Anderson, 97 zápasů, 50 gólů, 25 asistencí. To je furt pěkný, jako mít 97 lomeno 25 bodů, to je tak jako 3 čtvrtě bodů na zápas, což je pěkný. Super sebové. Brandt, ale ten tam je spíš tak jako... Nic moc nehraje, nemá sadení góla ani asistenci v 5 zápasech. Promeš má 2 góly, 2 asistence ve 27 zápasech. Tyhle to už odehrál tolik, to se mi nezdá. Kornet 15 zápasů, 1 gól, 2 asistence. Ten je takový lepší, má 5 hvězd, je menší, takže líp dribluje. Takže Hasaba je ideální. Fred, ten ještě, to už mám dlouho, 101 zápasů, 12 gólů, 17 asistencí. To jsou skvělé statistiky. On teda z toho té pozice Saba už tolik gólů nedává, ale v základu mi hrál dobře. Smalling ten občas taky sebuje, ale ten už je vyměněn, proto máš teda zápasu, protože jsem ho jednou dostal, tak jsem ho použil a duplikát jsem si poslal do klubu. No a to je všechno, co bych teď asi chtěl ukázat, no, takže my se podíváme na zápas. Tak jsem dal vyhledat soupeře a teď jsem si už chtěl říct, že to je hratelný, jelikož první hráč, kterého jsem viděl, byl Son a Vidal a Ali, ale pak jsem viděl Suarez, Dembele, Umtiti, Lloris a říkám si, no tohle bude boj. Máme proti sobě, řekl bych, zrovnýho soupeře od pohledu a od ratingu. Uvidíme, kdo na tom bude lépe herně. Já doufám, že to bude v pohodě, že to nějak bude. A rozhrávat bude soupeř. Ježíš, tak soupeř už podle prvních pohybů vypadá, že je docela v topu. Ty vole, ne, prosím, já nechci žádného borce úplnýho. No a soupeř začíná hodně dopředu. Teď jsem neváčkal ani tlačítko, ani tlačítko. No bohužel soupeř. To bude úplně jasný. Výborně. Ale musím jenom naběhnout. Tak jsem to chtěl udělat dobře, přesně tak jsem to chtěl udělat. Ale tady už mi nikdo nejde, takže zpátky. Fabinho. Kombinační hra zatím na jedna. Jenže u Aubameyanga se to zaseklo. To a to je důležitý. A tady nabíhá Felipe Anderson, jak jste mě upozorňovali. Felipe.
Já jsem si to neuvědomil. Au, oh, bo, ty vole, kdyby byl automat, tak to střílí samo, jenže bohužel automat tady nefunguje. Ale tohle to mohl zkusit. Ne! Ne, to si děláš prdel, tohle kdybych dostal gól. Navíc tady jde míš na Mahreze. A to bylo offside, to je offside, vole, to bylo asi tak mil... To nebylo... On to... Ne! Ježiš, já sadím, že kdyby to bylo offside, tak to je gól, jenže jakmile to offside není, tak to gól není. Já už jsem ho viděl v bráně, tedy že říkal jsem, to je offside. A teď break, vole. Výborně, David Deche a dobrý zákrok. Super centruje. Další roh, no zajímavá exekuce rohovýho kopu tohle. Pojď, dobrý centr. My vedeme, Marko Arnautovič dává první gol tohohle zápasu, nádhera. Tady už jsem ani nedoufal, že by to byl gol upřímně. Ten center nebyl povedený, na tohle většinou reagují brankáři, ale vedeme 1-0. No ale proti tomuhle týpkovi bych řekl, že to dlouho nevydrží, fakt jako tenhle týpek bych řekl, že ty kvality fakt má. Takhle výborně. A oba seknem. Narazíme, ještě. Ty vole, proč? Trvne do našeho hráče. Offside. Byl to offside, já jsem si říkal, že to bude offside. Ty vole, soupeř jako fakt jako jede docela risky. No jakože ty skilly tam fakt má, to se nepustím, proto se nebudeme jako tady nalhávat, že by je neměl. Můžeme říct, proč to neodkopl směrem tam, ale proč to stáhl na tu nohu a odkopl to ještě do autu. Zkus ještě nákop? Ne, nezkusíme, ale důležité je, že po poločase vedeme, jako soupeř fakt ty kvality má, musím říct, že vedení 1-0 nad tímto týpkem je velice nezasloužený, nebo ne nezasloužený, možná je to zasloužený, ale týpek, kdyby chtěl, tak dá podle něj víc gólu, jenže on to hraje strašně přes ty skilly. My zatím nemáme důvod nic změnit a pokračujeme se stavem 1-0 a i se stejnou sestavou. Řekl bych, že i soupeř nestřídal, to by se mi tady zobrazilo a my můžeme začít. Filip Anderson utíká. Soupeř mě dobře otlačil. To jsem neměl dělat takhle, to bylo jasné, že mi to sebere. Možná teďko si vyměnili ovladače, že třeba já nevím, že hrajou na půl zápasy, to se občas stává, že prostě týpek jeden je špatný a druhý je pak mega dobrý. Ale doufejme v to, že to bude ten stejný, protože přece jen branitelný to je. Výborně. Teď jsme si docela měli štěstí i dá se říct. Ne, se neměl dělat. No ale udělal jsem to, nedá se už svítit. Nemáš to si dělat. Zase, viděli jste nepředplu to hráče. Já bych to stihl s tím hrazem úplně v pohodě. Týpku kámo, kdybys nedělal ty kličky, tak už nedávno oběhneš. Fabino, vole. Fuj, jsem už odštrklo jak svině. Mares? Tak vole, Ariane, pojď, ty nejseš úplný sprinter, ale tohle to musíš uběhnout, kdybys nechtěl, pojď mi. A tohle Mahrez umí trefit, vedeme 2-0. Víte, že tady ta finish, ta se ani nemusí tajmovat. To je výhoda Mahreze a to je důvod, proč možná si Mahrez nechám, jelikož on ty fitnessy nemusí tajmovat, což je velká výhoda. Nebo nemusí, z tohohle vápna se fakt nemusí tajmovat a podívejte, jak to tam paše zakroutí. To už jste viděli, než to trefil, tak jsem už věděl, že to bude gól. A vedeme 2-0. Zkusíme ještě něco. Pojď mi. To byl faul, ale nevadí, nemůžeme. Potom, co vedeme s takhle týpkem, se tohohle faulu ani tak dovažovat nemůžeme. Buďme rádi, že vedem, že jo, vole. Ale no tak, já mačkal nahrávku. To je škoda tohle. To je škoda, měl být faul na druhé straně teda, ale dobře. Nebudem to řešit, ale měl to být faul na druhé straně především. To je hlavní, co se mělo dít, jako. Pojď, Riade! Ty vole, nice, tak tohle jsme přesně potřebovali. A rovnou zastavíme hru, to byl rychlej comeback. A vedení o 2 góly, to bychom mohli podržet za těch 20 minut. Když do nějaký 85. udržíme o 2 góly vedení, tak si myslím, že bychom to pak na konci už mohli nějak dát.
Ale říkám, super má kvality. Byť ten gol jeho teda mě překvapil, jako říkal jsem si, ty vole, jak to trefil. Ani to nenačasoval, jak jste si mohli všimnout, ale tak byl to 5 stars výchůter, pokud se nemýlim. Pošleme do hry Freda, místo Auby, ať trochu zdefenzivníme ten střed. Rovnou si dáme defenzivní formaci takhle. No a také to zatím necháme, po případě, kdyby nám dal gol, tak ještě můžeme vyměnit křídla a změnit to nějak. Mahrez, vidíte ten dribbling, to je jeho srdcovka. To je srdeční záležitost, oranž, žlutý time finish, to jsem trefil špatně. Já ty time finishe přece jenom ještě úplně neumím, ale občas ho trefím. Fred. Vidíte, že Mahrez prostě tu točenou střelu má fakt neskutečně jako OP, že kdybych to trefil trošku líp, tak tohle to byl gol prostě. Což se nestává vůbec každému, to vůbec ne. Chvíli, ještě jeden zákrok, výborně. Teď už bych řekl, že to můžeme udržet, protože ty vole, i kdyby nám teďko dal gol, tak už tam je velká šance. A každý takovýhle souboj, který vyhráme, nám hrozně pomáhá. Nevadí, tohle nevadí, jak říkám. To je štěstí, ale že mi to nepřeplu na toho hráče, já bych to rád viděl, jako, možná že jsem se překoukal, ale podle mě mi to nepřeplu na toho hráče, každopádně 89. minuta incoming, tohle to by měly být 3 body pro mě, což by bylo velice důležitý. Teď už když mi dá toho gola, tak mi to zase tak vadit nebude. Počkat, co? Co pískl? Hej, tyko fakt vůbec netuším, za to pískl trestňák, tak si tam zase dá 3 hráče, ne? A zkusí to s nima rozehrát nějak. Jo, no tak ty vole, to bude asi nenápadná akce. Jak říkám, tohle mi nevadí. 3-2. Kdo vyhrál? Já, kámo. Tak co je? Máme tady teda výhru 3-2, to se udělal na konci, ty vole, jsem si říkal, tak si nad tím třeba vyhoň ego, že dáš nastavení góla, ale tak musíme uznat, že 3-2 je zaslouženější, protože prostě týpek měl dost ze hry, docela dával skilly, ale směrem dopředu to nebylo úplně to, co by to mělo být. Dal jeden hezký gól a vidíte, že můžem zápasu Mahrez 9-4. Moc často nebývá můžem zápasu, ale dneska je a hrál fakt dobře. No a já bych se tedy s váma rád rozloučil. Děkuji, že jste toto video dokoukali až sem a můžete napsat do komentáře, koho tipujete, že bude ta nová posila do mýho týmu, takže tam určitě napište váš tip. Zajímá mě, co si myslíte, že to bude za posilu. Poradně mám, že to bude fakt jako docela vysoký rating a bude to něco přes 88, to vám rovnou poradím. No a pokud chcete další díl, nezapomeňte lajkovat, sdílet, odebírat. Máme už přes 1500 odběratel, což je skvělý. No a podívejte se určitě na stará videa. Já se s vámi loučím a u dalšího videa. Čau.